Všichni z nás žijeme ve velmi specifickém prostředí, které je ovlivňováno mnoha vnějšími faktory. A tyto faktory samozřejmě ovlivňují i každého z nás. A dělají nás šťastnými, motivovanými, někdy však i ustaranými a možná i vystrašenými. Obecně svět kolem nás může být velmi turbulentní. Turbulentní stejně tak jako náš biznis. Toto vše poté musíme zpracovat v našich myšlenkách a v našich hlavách, což není vždy úplně jednoduché. To emocemi a myšlenkami se vždy vracíme zpět domů. Zpět k našim rodinám, zpět k našim dětem, rodičům, zpět k přátelům. Zpět do velmi bezpečného a známého prostředí, které máme tak rádi. Víme, co nás zde čeká, víme, kdo nás zde očekává, protože se vracíme zpět domů. Tyto rodinné principy jsou pro mě ta největší hodnota, kterou chci předávat našim lidem a kolegům, kterou chci přinést do našich knout domovů. To, že všichni naši lidé mají možnost žít ve velmi psychologicky bezpečném a rodinném prostředí, stejně jako ve svých domovech, je pro mě smysl mé práce, smysl všeho toho, co dělám. Stejně jako dovést společnost na vedoucí pozici na trhu, užít si společně čas strávený v práci se svými kolegy a přenášet tento smysl i vně naší společnosti. Jsem velmi pyšný na to, že mohu být součástí týmu a společnosti, která si cení férového přístupu, oceňuje transparentnost a angažovanost lidí. Při všem, co podniká, myslí na budoucí generace a vliv na jejich budoucí životy.